Čau, dneska je venku vedro jako prase, nedá se nic kloudného dělat, tak zase můžu natočit nějaký video. Jo. Minulý týden jsem se začal zabývat myšlenkou na novou elektroniku, na ten svůj VMP regulátor. Potřebuju informace od vás, který na ty videa koukáte a který se těmahle s těma systémama zabýváte. Dneska už se dají koupit takový solární panely, že na to, aby si člověk jako trošku přilepšil v energetické bilanci, tak mu teoreticky stačí jeden nebo dva. 480W, 500W. No a ty panely jsou nízkonapěťový. A zatímco ten můj VMP regulátor, který tady používám, tak je dělaný na vysokonapěťový panely a je dělaný na vysokonapěťový topný spirály, tak mě napadlo, že bych zkusil udělat VMP regulátor, který by byl univerzálnější a který by se dal použít i na nízkonapěťové systémy. Moje představa je taková, že by ten regulátor měl jít nastavit na VMP napětí i jednoho jediného panelu, například 35 V. No a já bych potřeboval od vás, který na to koukáte a který tohle zajímá, abyste mi napsali dolů do komentářů, jakou konfiguraci panelů používáte a jak to máte připojený do boileru. Bavíme se tady o nízkonapěťových systémech, jo? Typicky jeden nebo maximálně dva panely v sérii nebo paralelně, systémový napětí, nevím, 40, 60 V, jak to máte, nějaký větší proudy a jestliže to máte připojený přímo v boileru, tak by mě taky zajímalo, jakou topnou spirálu tam máte, jaký výkon používáte. Pokud bych tohle udělal a zkusil bych zachovat vlastnosti toho VMP regulátoru aspoň tak přibližně, jak jsou, tak bych musel udělat VMP regulátor, který teda spíná minus a ne plus, aby měl jiný transistoru. S těma novejma panelama, které jsou dneska k dispozici, tak si myslím, že to vysoké napětí není až tak potřeba. Ten rozsah 35 až 120 V umožňuje připojit takový ty klasický 35 V panely 1, 2, nebo tři do série, a když bude proudová kapacita, tak případně se dají dát sério paralelně. Takže říct si, že ten limit bude 120 V, je vlastně docela dobrý, i z hlediska bezpečnosti, jo, a tak dále. Moje představa je, že by to mělo umět tak 25 až 30 A spínacího proudu. Teoreticky bych se mohl dostat i navíc, ale on je docela problém sehnat konektory. Takže pokud někdo máte nějaký tip, jaký konektory na to dá, tak kde se koupí, aby nebyly moc drahý, tak budu rád i za radu. Každopádně teďka mám prostě objednaný fastony. Fastony jsou asi do 25-28 A, takže by to jako něco zvládnout mělo. Ta myšlenka je, že já bych měl být schopný vyrobit nějaký testovací kus, ale nemám ho kde vyzkoušet, protože já nemám nízkonapěťový systém. Neudělá mi takový proudy, jaký bych na tohle vyzkoušení mohl potřebovat, a to z jednoho prostého důvodu, protože nemám topnou spirálu, která by to uměla. Já už mám teda objednaný nějaký součástky a teďka momentálně jsem rozhodnutý vyrobit dva kusy. Ty dva kusy chci udělat pokud možno stejný. Ty dva kusy chci udělat tak, aby šly použít od 35 do 120 V. A tyhle ty dva kusy, až je udělám, nabízím někomu z vás na vyzkoušení. Pokud byste byl někdo ochotnej se mnou na tom spolupracovat do té míry, že si řekneme, jaký parametry to má mít, já se nějakým způsobem zkusím tomu přizpůsobit, aby to bylo co nejuniverzálnější, a pak bych vám případně na vyzkoušení poslal nebo přivezl VMP regulátor a uviděli bychom, co to dělá. Teďka k tomu následuje ještě krok 2. Pokud tohle bude fungovat, tak já bych byl docela rád, kdyby z toho regulátoru vznikla nějaká třeba stavebnice, ale rozhodně to nejsem já, kdo tady bude vyrábět tišťáky a balit je do pytlíku a posílat je, jo? Na to nemám čas. Takže pokud by se našel i někdo, kdo by byl ochotný se tohohle ujmout a ty stavebnice případně nějakým způsobem dát dohromady, tak bych byl docela vděčný. No a těšte se na výsledek, až to složím, tak určitě dám vědět. Pište do komentářů, jestli máte někdo zájem to vyzkoušet. Pište do komentářů, jestli máte někdo potenciálně zájem o tu stavebnici. A pište mi do komentářů, jaký systémy používáte
abych měl trošičku jako přehled o tom, jestli ten můj napěťový a proudový rozsah dává smysl nebo nedává smysl. Podle toho bych to upravil. Takže děkuju a příště, až se zase nečekaně objevím, tak dejte pozor, ať mám v komentářích co číst. Čus!